Little Streak se zdá být zavedena do boxu a zbývá s desítkou. Porcinella jako poslední. Klisny v boxech. V tomto okamžiku byl čtvrtý hlavní dostih dnešního programu 40. cena zimní královny dostihové stáje Pegas. Rovina kategorie Listed na 1600 metrů odstartován Miram i hned po startu pod Tomášem Lukáškem do čela dostihu. Za ní na druhé pozici začíná Askerana a vpředu jsou tam také Queen of Buffy a Coming Pulse. Dále následují na páté pozici Lady Sophie, šestá je Šabana. Ve druhé části pole rychle rozběhnutého dostihu jsou potom Little Streak, Bohemian Rhapsody, Connie a pole uzavírající La Violette, debitantka v tomto dostihu. Aktérky už za polovinou protilehlé roviny tempu diktuje Miram, na druhé pozici pak za ní Askerana, třetí následuje Queen of Buffy, na čtvrté pozici Coming Pulse. Na páté příčce končí protilehlou rovinku Askerana, za ní následuje na šesté pozici Lady Sophie, spolu s ní je tam pak sedmá Šabana, na osmé pozici následuje Bohemian Rhapsody, za ní pak Little Streak a pole uzavírají Connie a La Violette. Aktérky míří do cílové roviny, rozhodujících 600 metrů, 40. ceny zimní královny Porcinella, která tam byla schována na vnějšku, už se propracovala na špici dostihu při vytočení do cílové roviny a 400 před cílem je pod Jaromírem Šafářem ve vedení o dvě délky před útočící Queen of Buffy. Porcinella v čele Queen of Buffy na druhé pozici, na třetí se ukazuje vnějškem Šabana s Askeranou u bariéry, pak Coming Pulse, dále Bohemian Rhapsody. 200 do cíle, Porcinella stále brání vedení před útočícími Coming Pulse, Queen of Buffy a Šabanou. Posledních 100 metrů do cíle. Je to stále Porcinella, ale Queen of Buffy má silnou koncovku a Šabana rovněž, nakonec Queen of Buffy, zřejmě před Šabanou nebo Porcinellou. Čtvrtá Coming Pulse a pátá Bohemian Rhapsody, to by měl být doběh na dalších příčkách. Zatím neoficiálně, ale vítězkou čtvrtého dostihu ceny zimní královny dostihové stáje Pegas. Klisna číslo 9 Queen of Buffy s jezdcem Danielem Vyhnálkem. Prosím pozor, klisna číslo 9 Queen of Buffy byla vybrána k antidopingové kontrole. Ještě jednou opakuji, číslo 9 Queen of Buffy na antidopingovou kontrolu.